Hej, dělejte, pojďte to! Pepa má koukra na psychu. Pojďte to! Pojďte to! Pojďte to! Jo! YouTube, TV, nebo content. Hej, ale úplně celý Kanady! I Kanady! Já jsem řekl úplně celý za 2 kila! Úplně celý! No ale k nám a dělejte, pojďte! Dělejte! Hele, 2 kila, ty vole! Pojďte to někdo! Pojďte to někdo! Hej, a otočte se k nám! Dejte ruce nahoru, k nám se otočte! Hej! Čelem k nám! Čelím k nám, výborně! Ruce nahoru! Ruce nahoru! Pepo, ruce nahoru, dělej, počkej. A pojďte to, dělejte! Pepo! Hej, ruce nahoru! Ale pojďte to někdo, teď to se nevidí jen tak. Pojďte chvíli. Pojďte ještě, dělejte! Já to pošlu Martě. Čelem k nám! Já to pošlu mámě. Já to pošlu Pepo.